Okidoki, zrovna se já režim a jsem tady ohledně hry, teď trše. A budu lidi hru zase trše dvě hráce. A jdu tady říkám panu Jákovi, režim roller, udělat už ten konečně ten level. Level 42, aby měl už Wolfpack. A abych se šel teda tu hudlajkru. Jdeme. Podívám má zbraň nějakou. No. Šel by nějakou lepší zbraň, teda pan Jack. No. Prosím podívat po nějaké zbraní. Ještě nejdřív. Aby měl nějakou pořádnou zbraň. To. Tak. Jo, tady ten bílej. Jak se mi tohle zase. Panter, nebo co to je, prostě nehustý. Tak, tady mám režim break třeba, nebo autovera, u toho se podívám autovera po nějaký zbraní. Tady uhrdní autoven ten. Uhrdní autoven po nějaký zbraní, to je to společná truha. On má nějaké zbraně tady, ale tady má třeba Starblade jako oboruční majíč, nebo potřebuje strašně strange. Jo, ten Starblade by byl dobrý, no. Nebo tady třeba Lifesbane. Tak ten Lifesbane mu tam dám. Lifesbane do společné truhy. Tady ten nejlepší, ten už to mě nemá. Tady to je dokonce úplně ten samý, to nemá nějaké rozdílné ty atributy. Jo, teď je hůl třeba, jo. Takže tady mám akorát ten meč asi, ale ještě je tady zbraň, nějaký meč. A tady ten meč je jinak oboruční, jo, unikátní meč, ten by neměl být oboruční. Ale můžu mu dát tady ještě nějak skullcracker jako palici, dále. Takže nejenom meč. Spider Slament, to je nějaký pavouček. Pavoučí meč, nějaká díka spíš, nebo taková jako, to je nějakýho levu 11, to je úplně nic prostě. No a můžu paní jako to dát jako asi, Lifespan je od levu, je od 1038 a tady ten Skullcracker, tak bude používat ten Skullcracker, no. A ho tam dám, tak. A ten meč, to bych mohl používat do vůrko, no. Jako bojovat dvěma zbraněma, no. To bylo dobrý, tak. To bylo takové jako Gunsterker. S mečem, protože Gunsterker z těch Borderlands to vždycky kouze jako, že může vzít do druhé ruky ještě další zbraně a s tři dvěma zbraněma po ten časový limit. Takže takový Berserker, no, on je to Berserker, že jo, takže on umí jako těma dvěma zbraněma docela dobrý na těma bonusy, jako umí tím pěkný vylomit, jo. Jo, a tady potřebuje fokus 42, to je jedna zbraň. Fokus 42, ale má fokus 5, no, tak to bude dát věky, jako. A tady to by potřeboval Strange 231, takže kdybych mu navýšil strength, no to má 124, takže to by trvalo taky věky, ale takže. Potřebuji prostě věci na sínu, jak nějak. Prvně snowstone tady mám, tak tady, kde bude to mít snowstone, tady to máme, to je společné, to ne? No tak já se půjdu ještě po nějaký zbraní, protože pan Dělák prostě potřebuje zbraní, tak já se půjdu ještě po nějaký zbraní. Aspoň to využiju teď nějak, tak režim break tady dám. Režim break, tak ukáž to. No koukám. Aha, tady máme další. O, tady máme další meč. Dobrý den. Dobrý den.
poděmruje po nějakých věcech. Na jiných pozbraních. Kaloty. Identifikovat. Taky. Nic nebudu identifikovat. Takže tady má nějaké další zbraně ještě. Tak, tady je to společná tunel, tak to máme teď. Společné tuhle věci pro Outlandera. Ty věci pro Outlandera dám pryč, tak. Věci pro Outlandera dám pryč. A... všechno. To je nějaká zbraň ještě. Ta. Proutender mám kohoty tam. Samé ty věci proutender, teď také proutender tam také na stranu. Já mám věci v té společné, místo v té společné truhle. Teď také proutender, to těch věcí proutender strašně moc. No. Mohl by to žádat na outlander, akorát je. Oni ty věci jsou na Outlandera, ale po stránce těch statut, co to přidává, to je prostě taky menší detaily. To je jako pak neúčinné, protože no to... Kdyby to byl pondělek zaměřený na nošení věcí, tak bych potřeboval třeba nosit jako... Kdyby potřeboval staty, aby nosil tu zbroj, tak by to byl jako pondělek zaměřený při zbroj, no tak... Kdyby nosil tu zbroj, no. Jako... Tak je možnost, jak určitá, tak bylo by to zajímavý třeba, že by po zrové stránce vypadal třeba připichově to, ale nějak mě to úplně naláká teda. Je prostě proutender, nejsou ještě proutender, to je nějaké věci, tak to je proutender. Tak, tady kuši dám pryč. Jo, takže já mu propomněl nějaká spánka další věci. Stejš, to je truhle. Jo, ty jsou nějaká na Vexer věci. Třeba ještě nějaké další věci, ale on to má rovná na Vexer věci. Hardbreak Shoulders. Black Powder Star, no to je dobrý ten Black Powder. No. Black Powder Star. To není úplně horší, a jako název je to dobré, no, tak to je magická hůlo, no, tak na Obsidian Endgame to teda nemá. Obsidian Endgame to je nad všema tu pandu, jak veselé používá, teda, to je Mistress Great Axe, tady. Tu mu tam pandu jako dá, tady jsou nějaké kopí, 8, Brain Switcher, Brain Switcher, to jsou tady dvě kopí. Rare Forgeham, to je všechno, Mysterious Mist, Sekera. Takže... To je Mysterious Mace ještě někde. Oni se tady ty zbraně jako to paní a kapotní hromadí. Nějaký pásek pro Outlanders, Cooker pro Embermarna, Troublemaker. My Little Friend, to je taková pistolka, My Little Friend, tak... Tady to je dobré... Cold Keys, Brains Gun. Tak jo.
Já tam vlastně můžu dělat i klávy, nejenom tak nějaký ty střízme, ale klávy. Klávy jako vlastně ty nasekání, no. Rukavice, že jo, na ruce, no, prostě. Aby ničil. To správný klávy, no. Kartářovi klávy, no. Tak já si jdu podívat ty zbraně konečně. Zkoumat zbraně. Tak jistě od Grice, který má jednu zbraně, tak a voruší. To má lepší teď co má, nebo... Ale nemá to úplně horší. No. Tady může identifikovat... Jak je tady udělané? To může identifikovat. No, to je nějaká slabá zbraně. Helm cracker, to je drtič přilep. A teď si zbraní moc nemůžu dát. No, to je slabý, no. Jsem tady jako může z toho půjdu, ještě tady tu můžu identifikovat. Jo, tady bych mohl používat brain snitcher. Takže ten brain snitcher bych používat. Brainstitcher. Jo, level 40 Brainstitcher. To by potřeba lepší, jo. Teď to level 40, jo. Tak... Level 20, jo. A tady to level 60. A to může používat... Teda... Tady ty... klávy. Takže může používat klávy, má ty dvě, tady takhle tu s tou pěstí a s vrtákem, no, takže má aspoň ty klávy teda, tak tohle se, to je fajn, tak aspoň to. Takže to je pohoda, ale nevím, ten... musím udělat už ten level, no, ten, když by to mi dávat líp, tak no, jdeme. Prostě na toho Grand Regent Adrian. A pak se půjde do aktu. Jo, tak si to vidíš, jo, ne, to se vidíš, to je dobré, to se vidíš, to je patron. No, panďák, je teď level 39 a bude level 40 brzo. No, level 39 teď bude level 40. Protože pak ještě dva level, já to už udělám tady za tenhle ten díl, takže... U nás v Romě mají limonádu a to je úplně budrá ta limonáda. You have died.
Myslím, že to enchanty. Tak co jiného? Pratskama hmatlavě byl tak, jak nám udělal taky šaškány. Takže oni, když byli takhle otravit, tak já jsem si s ním musel poradit. Já jsem myslel, že třeba trochu jako kuřata, že jako ty. Prostě jako rozmluvíčko, no, tak jako nic. A on, co je to, když někdo dělá, co by jako myslí, to je prostě jak nějaký mořský jaz, když dělá, nějakou představu, jako... Nelídá? Jo, tady lídá. Je to dobrý. Můžu myslela, to je jako ruko, že to má jako napadá tak, to je jedna věc. Můžu to chtěla pěkně, že tak větší má hodně, protože on to jako manifestuje, protože to nemá, to je. Ale já myslím, že... Že to si to myslí, tak je to, co si myslí. Jsem to vyšel na to druh a jsem to taky tak jako strašil. Takže ono to je, že jako to centrum vlastně, jako to, co jsem mám vyšel, ne? Takže jsem napravil, že jsem na to vyšel. Prostě je to komplikuje, musíme si nějaká ta látka a tak. Já bych vás tak udělal svým maximum. Budeš pojet, jak budeš to. Já nechci, aby se... No, nechci, aby se to nechtěl. Já nechci, aby to nebylo to teda vše věc. Já jenom... Je to prostě, ale je to vaše věc, takže jestli to děláte, tak je to prostě vaše. Já se to nevlážím, ale já to prostě, je to prostě, je to prostě, je to prostě,
Třeba nám dá takovou příští, když si dám na buty, jo. To je to, to já prostě když, z takového dělám taky, když se nám vepři, tak od tenhle člověk, tak jako pak to chápu, že jo, když třeba se taky pepři, já se s ním nechci, nevím, tak se vždycky můj, když se s ním dám pepři, si Arčo, sousedat půjde na vesence, takže to je určitě fajný. To je prostě jako parádní, tak pojídat. A na to je to dobrý. A alkohol se nedávám, alkohol nevím o mě. To není jako nějaká známá věc. Úplně známá věc. A to je ono. Když se to budu lajkli už, no, to znamená, že se budu mít ten hlavu aspoň. Když budu hlavu čtyřice, tak to bude určitě udělat něco zajímavé, ne? To bude určitě něco celé fajn, že jo. Když to, jak se mám v boji mysli, tak bylo, když to mám úplně byla půjdu nebo holka, když to půjdu tak, ne? A oni mě prostě neprostě bere posadu, nebo jim nevyhovím, že jo, takže mě prostě musím dát pryč, no. A on, když tam někdo dělá, tak mám nějak přijívat, že jo. Logicky. Jako, když mě jde otravuje, to nechám líbit, no. Tak tady už je ten Grand Ranger, tady. Takže to je jasný, že budu vyřešit. No takže. No. Grand Ranger. Používáme, to je tady jako hodně. Ale to není přitom. Si byl fallback. To je nějak, která hra je tady nebo
ty pláhlíčky prostě, oni mě koukají. Monitoru, ale oni prostě... Tak to... Oni mě zvářejí, no. Ty dělá YouTube, tak a taky jsem vždycky ty věci na svůj YouTube, no. Určitě to skvělá. No a potom, no, to je právě taky to moje rollerstyle. Každý takový jako rollerstyle, rolení, no, to jako, ne rolení, to nějaký čarovných tráv, ale prostě. Rolení jako, když roller, skejťák, že jo, jak jezdí na prky a roller jako jezdí na brusy. To je jako skejťák. A nebo roller, že to jsou jako ty roller, že jo, jako roller, že to je jako tuška. Tak to je pak, ono, že to je jako ta tuška, že to bude třeba tak něco jako namalovat, že jo, tak. Rollerem, že to je kuličková tuška s tou kuličkou. Tak to je nějaký hledelník, nebo amulet, nějaký k čemu tohle. Ale to je taková příchoda, třeba příchoda, no, tak budu mít skupovat, co mají, tak prostě. Jestli jim budu si na skvěte, že na příchoda to není. Rolež tak jezdí lidi prostě, kteří se mohou obrázky, mohou grafity. Ty prostě nosili obličení jako na party. Nosit oblečení, kde grafity nosit skate výhady. Když prostě chodí tancovat na techno, tak nosit skate výhady. Nebo jiný technarský třeba, nebo když plouchá gothic metal, tak ty gothicový pak už, no. O základu to je prostě, no. Nosí jeden člověk, který to chce jaký nosit, tam už se oblíkají, protože to baví to nosit. Když ho to baví nosit, no. Strádi oblíknou, to tak líbí, to prostě takový chemický vzorec, no, pak vykazuje, no. To je chemie, když mají na sebe těmi drahokami, tak to je prostě chemie. Takže ve hře to je složitě staty, no, více. Ve skutečnosti, musíš si do čerává oblečení, tak to zajímají, no. To je pak propaganda Adidas úplně, no. Jo, nějaký ty můžu přijat body. Po nějak ještě potřebuji udělat ten level. Grand Regent Eldraine zničen a já potřebuji dalšího aktu. A já budu udělat ještě ten level, protože on ten Grand Regent Eldraine odešel do věčných lovišť, ale tam ještě nemá jak tam. Po nějak ten level. Teď to takový poslední dílek. Tramvaj. Stupřeho tady si tam. You have received a quest. All right.
Ale jako když s ní doběhne na své oblečení, kterým usnadně jako to, že jako podle toho ty druhé lidi berou, to je fajn, prostě. Že ty lidi to o sobě vědí, prostě smýšlej vlastně, jo. Jako, když se tam zvědí, to byla nějaká sekta, že tam třeba se tady s tím má nějakou tu svůj úroveň zasvěcení, jo. Když si člověk odkáže takhle sám na sebe, třeba a na nějaký kult, ale prostě se mu líbí, že kamarádi jako vidí, jak má na sobě pentagram, tak to je asi, že jo, že to prostě super, no. Já to nenosím ta pentagramy, no, jako. Asi skropí to je hodně. Jestli skropí, to je to je fajn. To se tam nějaký pošel, že? Jedině si musím udělat úraz do kroku, takže tam budou mít můj velikost. Takže velikost musím, že prostě existuje, tu velikost pošel, co má, jak budu zase něco kupovat. A jak to bude stojí, no. Dobře, já. To má význam už nesem, takže když se dáši a to bude na nějaké větší věci, tak mě to dají to vědět, takže mě to něco baví, že je to dělá. Že to není zase nejší. Takže když se dáši, že se bude, co bude se dělat nějaký spolbě, tak to se bude vypadá parádně. No, tak to je hodně dobré. You have died. You have perished. Thank you.
Počkejme, jak... Tak... Nevím, jak ten pískáš, já to... Už si bez toho štítu. Já ví, ví. Se bomba je pak. Teda... Rockotmaster... A toho Bullhuggeru. No, Bullhuggeru, ne. S tou silou, teď koukám. Já se bych podíval na ty zbraně, jestli bych tam pan nějakou nebo chtěl nějakou lepší zbraně, no. Protože on tam má něco přísobného, nějakých těch pár bodů a já to bylo něco jiného mimochodem, no. Stejně, že bych musel 183 třeba tady na meď. To měl Dragon z klávy používal meď, ale na palici potřeboval. Jsem potřeboval fokus 42, jo, to je ten fokus, no, tak jsem potřeboval fokus. A Lifesbane meč mi potřeboval strength 231. A tady je unikátní meč, a tady je unikátní meč. A tohle už je za 7, a tady je odlevu 87. A tady je 41. Takže on by potřeboval něčím navýšit fokus, no, tak třeba páskem, navýšit fokus. Tak si přejeme fokus, to je málo, to je nějakých 5 bodů, no, to je málo. A ještě než odres, ale... tady strany 132, aby potřeboval teda tu polici. Fokus, to měl extrity, no. To má extrity. Takže tu strany... Teď má strength 124. No, tak bych potřeboval navýšit strength nebo fokus vlastně. Strength teda spíš asi. Nějaký místě dost čest spíš. Shout of Madrai, to už tady má, Shout of Madrai. Teď teda na, to jsou Premier Maga, Mistrk. Je tam elektrik na manč, tady je tyrkovice. To je na vitality. To je na vitality. Kala si přeje vitality. No. A já potřebuju... Teď to přeje... To je vitality, jo. Jo, teď ty boty byly dobrý vlastně, jo. No. Bych potřeboval ještě strange přijat. A boty na strange tady měl, to bude tyhle na strange. Jo. A když mu je dám, tak to poskazuje. Ne, on má teď strange. Takže má tu strange. Takže mu nic nepodchazoval. No tak to je ideální. Akorát, že... Teď má strange 177. Teď to je 187, to by bylo za dva, takže za dva levely by mohl použít pak ještě ten Dragon Sklav jako ten meč, no, aspoň pořádný. A tady ten pak Life is Ben ještě později, ale nejdříve ten Dragon Sklav. A tady z těch zbraní je to může používat The Crew Hand of Fate, takže to je to unikátní sekera, tak to může používat sekeru. Yeah. Takže já mu tady dám místo, tady to je to, klávy, že tam má sekeru, takže má, takhle dává tou pěstí a má tady tu sekeru, tak to je fajn.
Fajn. A já můžu kouzit ještě ty věci jako... Ještě Chemberworks, to tak kdybych tam šel kouzlo, tak to bylo taky dobrý, ale kdyby to mě ještě lepší, to, tak to bylo fajn. Ale... Rukavice. Rukavice, rukavice, rukavice. Jo, umře používat to Eon Chunk už. Eon Chunk. Zmrání. To je pořád, no. Já mám na to Eon Chunk. To je... Takže používám pořád i tu klávu. No. Ten luxus je prázdka. No. Tak vypadá ten Eon Chunk z blízku. To je ten Eon Chunk. No. A... To je to sakra. A pokud mi jde o to, aby používal ten meč. Ale to bude mít pak místo té sekery ten meč, to je do jedné ruky. A potřeba já to s 87 a to bude za 2 levely. Za 2 levely a za 2 levely bude mít zároveň i ten Wolfpack. Takže musím jít udělat všem ty levely. Jo, teď má 185 sílu. A musím být sílu 187, takže potřeba ještě dva body do síly od někaď. A mohu používat už ten meč aspoň. A sílu, když mu navýším něčím, teď tak... To by to mohl už používat, no. A teď bych to mohl navýšit. Koukám. Když jsem asi jenom levelnej, už nebudem přihazovat věci. Tak mu to navýším tím levelem. Čokinokinokinok. No spíš už z autobus. To nevím, budu moct používat ten meč a budu tady do inventáře, abych mu pak mohl rovnou dát. Takže bude než jde používat meč a pak říká ten Wolfpack, no, to bude fajn. Ten meč má v inventáři, takže tady mu udělám level a budu moct používat, že mu chcem kusit. Takže to bude určitě fajn. Třeba s opancovým Amarexem, prostě na to uvěří. Určitě dobře. Byla prvá, tam nemá jít podívat, že to vznikne jinak. Tak
to je rozhodně fajn. Rektus B jsou fajn. Budu si kupovat ten topolci, protože už mám spruhu. Takže už tam budu mít dávat ty věci. Tak se budu určitě fajn. Budu mít platit platou, My ancient charge to guard the gate, the desert sands to contemplate, Stygian realm lurks beast of yore, dark drake on lion, manticore. You have received a quest. Skoro ten level... To bude rozhodně jednou všem půlku levelu a pak ještě je level a bude mít mít vůbec. Takže to bude fajn. Já
Diablo 3 a hodně pokračoval tím stylu jako Diablo 2, který jako to Diablo 3 připravoval několik let v podstatě, nebo se několik let jako lidi těšili. Oni tam z toho vybrali opravdu to jako nejlepší, nebo jak to jako potáhlo, nebo a dali to toho Diablo 3. A to Diablo 3 prostě už dávno jako na trhu a v té době právě jak by se Diablo 3 tak oni konkurovali. Zase jiná firma Torchaj 2, takže on ten Torchaj. Já jsem hrál tu Diablo právě, tak ten Torchaj jsem hrál spousty. A já jsem byl ještě v začátku, jsem prostě neměl takové věci a tak. A když jsem schoval hudbu, tak jsem se tak aspoň kompendoval. A to je jedno jako. Tak. Teď už, protože jsem už to až takový. Ještě bych se jako chtěl, tak to je stará hra, že jo, ale legendární. Dohromady spolu s tím, že je to prostě skvělá hra. To červé, to vidíte sami. Takže grafika to je jako dneska. A má spousta těch dnešní hry, kteří si jako hrajou na to, že se udělá tak, jak v té době bylo to červé jednička, že jo. Dnešní době ty hry, kdo se mají přístup k tomu hráči a berou ho tak nebo tak. To je to dneska, že jo. Já jsem zvyklý na to, že já jsem ty hry, které si mě hrám, mě jako zajímou, já vím, třeba je to jako jak, to, jak o těch hrách smýšlím, je prostě to samotný, co je to hra, protože tam vyzdvihou a kladu na to důraz, to mám přímo o těch hrách chtěl říkat, jo. To dnešní moderní hry. Když to bude takové, že to je prostě Já jsem už vyšel, nevím, ale točen si chci koupit točen 4, ten plánem a mám teda točet jedničku, si točen trojku, jestli si koupím, tak to myslím, že to bude. Když třeba hrají za mě, tak to jako příšer, a ona přijde o pancíř a je tam ještě další stupeň, ne? Jako takový další stupeň příšer po zabití, ne? Takže, to takový příšer. Ještě kousek, ještě posledních pár dní. Ještě expo poněl bude další level. Zabitej příšerku ten. No. Tak to je poněl. No.
jsou zajímavé krystaly. Neběhne ten kopeček, pan Žák, nějak, nech se přeběhnou dunu. Ale to odděl jenom tu hranou a to, tu hranu prostě jenom tam vůbec přejít. No. No. Tak já si říkám, že good luck, please. Musím najít ještě posledních pár příšerů. Kurva, když bude ještě zajímavá, tak mi to bude. A on já teď už bude moc používat, tak ten ten man. Bude hodně v pohodě, že ten man. Bude mít tak. To je, takže mě kvůli, že mě nějaký nějaký kvůlce. Takže mě nějaký kvůlce. Takže mě nějaký kvůlce. Takže mě já teda potřebuji, aby používal tu zbraň už tak. Kde je ten Dragon Smash, Dragon Smash, já to učím na pokal. To je vidíme, že přijde Dragon Squall se jmenuje jako meč, ale je to víc úderů při těch ničeních nepřátel. Že při těch kritických zásazích dává nepřátel domač navíc, no, pan Žák, tím červeným okem. Dragon Squall. Teď ho můžu používat a já jsem ho chtěl místo. Teď to, když je to sekery, jo, takže máte Dragon Scrap, tak meč. Takže to používá, co meč Dragon Scrap. Že ho tam můžu dát, že způsobí 5% šance, že způsobí jako domačerem. Po defru, to je kanon, no. Já právě potřebuji na tady panďákovi do těch zbraní nějaký kameny. On má 15 tisíc, nějak. Takže takhle máte, když máte zbraně, tak teď musím tam udělat už tam tu godlajku, tady má zbraň červenou a zelenou. Opět dobře prostě. Nějaký bodem tam nechám třeba ještě a potom. Takže to je tady ta zbraň ten Dragon Scarf. Začí parát. Tak, jestli jsem udělal ten level, který se jen nemá tady, tak to nejlepší nic nemá. Vždycky odeběhnou, tak on dává, já se toho dává, tak to je. Teď je pan dává zrychlej, to bude dobrý. Thank you.
Co nemá s pistolou vést? Já už to vše. Už třeba takový ty věci. Můžu s celý hraně. Třeba lepší je domů ven taky natáčet taky tím třeba cestá všechny nevím. Zajím na to, ale mají na mě to musím že to je spolu člověka, ale když se přijde na to, tak na to přijde to zahrání. Udělal tak, že na to členky přijde na hlavě a malo. Takže to bude cestá. Ještě kouhleka panděla bude mít spouku levnu. Elektrika je všechny.
tady zapisuje, jak říkám, no, mohá pro tohle. Není to špatný. Úplně nejhorší, to není. Jo, Mysterious Shoulders. Jo, to jsou pro blesek a dokonce ty jsou dobrá pro peta. Ale máte na těch dexterity, ne, máte tam. Ale měl by teda, takhle to jsou Slavogro Pound Rounds a ty jsou hodně dobrá, že to navyšší 5 minut damage, 5 minut hod a efektivnost slaviček. A charge decay decrease bude 50%. No. To mě to akorát bylo 73 a budu moc používat. A teď jdu tady ještě jdu pozbírat ty peníze. Wolfpack bude v poje pak, jo. Vlastně Wolfpack bude v poje. Chladných koutel, no. To znám si, že chladný zmeň. Od si máseň. Chladný kov, to bylo jako překladu. Umění s chladným kovem. De facto. No. Thank you.
is full. You have a new quest. Nějakou slavěši zjednat a budu mi zkoužovat ten Wolfpack, teď už tady chybí do půl kalorii do toho, no, to je pár. Píči se úplně velmi silný. Have you
tady pan dělá se nějakým pozvrčelým pohyb, tak se bude mě. Teďka mám přestanu na čas lidi hrát to čajte. Naši vypunek. Pane dálku. Přistupím k demony. Teď prostě jde o to, že ten
A ty příšery, jak je to v pojem. Musím pobrnout, že je to v pojem. Tak to musím vyzvat. Se sami rozloučím budečku. Takže to nahrávám tady na YouTube. Aspoň. No, spadně jsem si kliknul, ale to nešlo jak. To já pondělák.
To Live is Band, že by mohl používat. Onsang. Live is Band, to by potřeboval Stand 235. A teď má Stand 187. Takže by potřeboval do Strange nějaké bonusy. Třeba tady za pomocí pásku, nebo se podívat ke kováři, jestli by tady nechci získat nějaké věci. Něco to bym přijal asi. Třeba pásek, no. Pásek by byl nějaký. Rukavic na ramena, nějaký strange, no. Dexterity hodně, Vanquisher, Amor of Agility. Je potřeba Focus 50, že CK by ho koupil, ale by mu to přijalo Dexterity. A potřebuje Strange. Teď přijalo Strange. 9. A Dexterity, teďka koupím ten armor, jak tam dělá tu Dexterity aspoň. To se hodí jako Dexterity navíc. Ale potřebujeme tam fokus, tomu budu muset navyšovat, no asi, nebo celé potřebuje fokus, nebo fokus, no, 56, ne. A pak jsou Dexterity. To by mělo přístup na... Jo, to potřebuje Dexterity. Na tu zbraň, nebo na tu už to snad ani nepotřebuje, no. Jo, tady může používat Axebota nějak. Axebota může používat luxusního kamorám. Ten je dobrý, ale jak se bod. Já tady... Já tady to... Mám samého. Aby tam měl schovaný. Mysterious stuff. Lord of Carrion, to je to nějaký... Jo, nějaký mistr hnící. Mistr hnících, jo. No. Šálec to ještě společná tu mám. Fokus bo co na výši. No, to já mám. Má 5 fokus. A ta demonia, to je tady. A... Impuls tady. Fokus musím po nějak vynavýšit. Strange, asi tak jo. Takže potřebuji navýšit. Fokus a strange, a ten impuls. Potřebuje level 101, to by nedal, ale za pomocí statu Strange by ho mohl vydal. Když má aspoň to Axebota, tak tomu bude muset tím stačit.
To jak se bude umůžovat ještě tady nějaký bonus, třeba physical damage, no. Jo, petaminant damage. Nebo třeba, to mám tady to společné truhle tady, to je tu bluzu. Jo, bluz. Elisenko. No, to je dobrá zme. No. To je ten Dragon's Claw nějak ten, jak jsem tady měl. Já pak si zme, jak se tam aspoň. Tak to můžu dát pryč. Jste se tím váhy takhle pet. Tak a ještě lidi natočím video, abyste viděli, jak to je s tou Good Life Group a nějak nicí příšeny. Takže to jsou ty věci, jaký se si já. Pomáhli mu hodně. A já jsem ještě tady tohle, že nějaký potřebuji šovat si a fuku. Takže já bychom potřeboval okouzlovat věci. Takže v příštím dělu budu okouzlovat věci, že mu tam budu dávat bonusy na našení těch věcí, případně bych mu sehnal ještě lepší zbroj nějakou. No. Demo, boty na sílu. A budu moct těch věcí dělat ty díry. Aby tam mohl mít věci v tom. Takže to je takový plán a já se s vámi tady lidi tady rozloučím, jdu to nahrát na YouTube. Ještě si nahraju tady to, tady ta videa jako. Aby to bylo prostě. Na obou nahraju si jako video shots, jak pan dělá kničí tou gulajku, takže. Ale když jim to s tou gulajkou, tak to bude mazat. Určitě a... Jo, jdu pro mobil. Takže. No a to teda. Můžete lidi vidět, jak mám nějakou zbytku. Lakeru, ukážu vám to na nepřátelích. Zbraň se tady má. To je Axebon. Se ukážu. Axelbota. Můžete vidět jeho výbavu. Co má teď? A co mu budu okouzlovat? Ty prsteň. Tak si nevšímejte, to bude mít lepší. Pendulátu. To je to. Good luck. Typhoon. Já tady pozničím nějaké ty nepřátelé. Asi myslím tady do portálu. A portál tady. Já tady ničím nějaké příšení. Asi chlapnoc petá. Tu znaczy, że to jest fajne.
Pardon, nějaké nepřátelé ještě. Asi mi tamhle tu je, tamhle vstup. Tady je ten vstup. Jestli měla magie, se požádat tu good like, no dám. Děkuji, nevím, přátel. Je malec prostě. Takže jí... Se sami teďka... Já že tady budu muset zhloušit. Takže určitě lidi nerážím komentáře a léky a aby. Já rážím se tím všichni. Lidi, až už se s vámi dělávám, tak si budu zhloušit. Mluvíme se v nějakém příštím díle ještě to chatu. Už se to je ty dvě teďka na dvou. No.